Ahoj děti, na straně označené U, plný kruh, jsme již u třetího cvičení. Jaké je zadání? Ano, přečti řádky. Máte připravenou záložku nebo bílou pastelku? Výborně. Jdeme do prvního společného čtení. První řádek. Čteme společně. Pu. Mu. Su. Lu. Pu. Mu. Su. Přejdeme na druhý řádek. Posuňte si záložku. La. Se, mu, po, su, ma, pe. Výborně. Společně jsme zvládli dva řádky, tak to, co jsme společně zvládli, vy zvládnete nyní samostatně. Přerušte video a cvičení si ještě přečtěte. Ještě se vraťte, prosím. Děkuji. Tak ještě jedno čtení, může být i společné. Pu, mu, su, lu, pu, mu, su. Druhý řádek. La, se, mu, po, su, ma, pe. Tak. A teď procvičujeme a nebudeme se bát rychlosti. Trojka. Pu. Mu. Su. Lu. Pu. Mu. Su. La. Se. Mu. Po. Su. Ma. Výborně. Procvičené třetí cvičení. Já si myslím, že to zvládáte. Gratuluji.